Po studiích herectví na Pražské konzervatoři absolvoval v roce 1980 v ročníku spolu s Např, Vladimírem Dlouhým a Zlatou Adamovskou. Hrál nejprve ve Státním divadle v Ostravě. Odtud přešel do městských divadel pražských. Divadlo ABC. Poté působil v letech 1984 až 1990 ve Vinohradském divadle. Hostoval rovněž v Pražském národním divadle. Na scéně Trilova divadla dnes Stavovské divadlo. Jako Lucius ve hře Jan Drdy Hrátky s čertem. Režie Václav Hudeček. V roce 1977 pobýval na stáži v Hollywoodu u produkční firmy Universal Studios. Od roku 1991 se věnoval i moderátorské činnosti. Rozhlasové stanice RTL Rádio Praha, Rádio Golem, Rádio Bonton. Od roku 1993 podnikal v oborech reklama, marketing a finance. Byl též poradcem ministra financí Iva Svobody. Naposledy vystupoval v divadelním představení divadla Pelistkachna na Pomerančích autora Williama Douglase Homa. V červnu a červenci 2011 se objevily zprávy o tom, že jej hledá policie České republiky kvůli dluhům, které prý vznikly v souvislosti s jeho podnikatelskou činností. Z tohoto důvodu prý pobýval v zahraničí. Poslední rok žil v Nizozemsku. Zemřel 7. května 2012 v Praze v důsledku rakoviny plic.